Pempeníčko, to je panečku, to je nejlepší věc na světě. Miluju, když někdo kempí, kempí tady a 106. Kempiči, to jsou čupiči a mají všechno. Když jsi nějaký krok, to jsi byl ty. Jo, dau. Jo? Je teďka za tím modrým. Jo, vidím. Můžu? Ne, nemůžu. Jsou dva, tři! Ty pičo, no tak tichu. Asi jsou všichni položený, kámo. Ukecej. Jo, M4, vole.